Píše se rok 1990 a v Severní Koreji došlo k několika významným událostem. V prosinci se konaly volby do Nejvyššího lidového shromáždění Severní Koreje. Volby byly všeobecně kritizovány za nedostatek svobody a za manipulaci s výsledky, ale šlo o první volby v zemi od roku 1948. Taktéž došlo k setkání několika významných státníků Severní a Jižní Koreje. Setkání se konalo v Pchjongjangu a bylo považováno za první krok k obnovení vztahů mezi oběma zeměmi. V této době také začala Severní Korea čelit ekonomickým potížím a krizi, jelikož se Sovětský svaz rozhodl snížit svou pomoc KLDR a zrušit tak některé obchodní dohody. Došlo tedy k hospodářské krizi, kdy země čelila zhoršující se ekonomické situaci a nedostatku potravin. To vedlo k rostoucí nespokojenosti obyvatelstva a k rozvoji černého trhu. A právě do této doby je zasazen náš příběh. Ještě na úvod zmíním 2 informace. Pokud se vám budou zdát některá použitá slova zvláštní, tak se prosím nedivte. Je to kvůli dodržování přísných pravidel YouTube. Video má dokumentární a informativní charakter a nemá podporovat nelegální a násilné činy spáchané uvedenými osobami. Naopak má na tyto činy veřejně poukázat a odsoudit je. Video nemusí být vhodné pro děti a mladistvé a pro osoby se slabší povahou. Park Myung-sik se narodil v roce 1951 v severokorejském přístavním městě Sinpo. Sinpo je uzavřené město sovětského stylu, jelikož je zde umístěn severokorejský vojenský průmysl. Kdo zde nepracuje v rybolovu, tak pracuje v továrnách na výrobu ponorek. Nemáme žádné veřejně dostupné informace o jeho dětství a mládí. Setkáváme se s ním až na konci 80. let. Tehdy pracoval jako běžný řadový dělník v místní továrně. Jeho kolegové ho popisovali jako nesmělého a bojácného muže. V té samé době začal navštěvovat lékaře v nemocnici v druhém největším městě KLDR Hamhung. Má jít o jednu z nejlepších nemocnic v regionu. Potýkal se totiž s ukrutnými bolestmi pod žebry a dalšími obtěžujícími příznaky. Lékaři zjistili, že trpí onemocněním jater, které se později vyvinulo v cirhózu. Toto onemocnění často končí s fatálními následky. Dlouhodobá ambulantní léčba v nemocnici mu však nepřinášela ani úlevu od bolesti, ani zlepšení zdravotního stavu. Jednoho dne se mu jeho kolega v továrně svěřil s tím, že měl dříve také zdravotní problémy, ale pomohl mu lidový léčitel, nebo spíše šaman. Tuto informaci mu sdělil velice opatrně a diskrétně, jelikož se v KLDR sebemenší projev víry trestá velmi přísnými tresty. Naprosto zoufalý a vyčerpaný Myung-sik skontaktoval šamana, kterému sdělil, že nechce, aby se mu něco zlého stalo a potřebuje pomoc. Šaman byl k němu zpočátku velice nedůvěřivý a několikrát ho odmítl. Nakonec se nad ním ale slitoval a sdělil mu, že by měl sníst lidská játra. A taktéž dodal, že čím mladší získá, tím lépe. Myung-sikovi se tato procedura vůbec nelíbila a nechtěl nikomu ublížit, ale jak se začal jeho stav horšit, tak si řekl, že mu nic jiného nezbývá. V dubnu 1990 se rozhodl, že se zaměří na vesnické oblasti kolem města Sinpo. Tam se nacházejí kolektivní zemědělské objekty, obdoba tehdejších JZD v Československu. Na jaře totiž do těchto oblastí proudili mladí lidé, kteří byli povoláni k práci v zemědělství. Studenti po tvrdé práci na poli poté spali ve společných ubytovnách. Těsně před půlnocí se vloupal do ubytovny,
kde s nožem v ruce zaútočil na jednu ze studentek. Nejdříve jí zakryl ústa, aby nekřičela. Poté si ji chtěl odnést do přírody, kde by si vzal to, co chtěl. To se mu však nepodařilo, jelikož začali štěkat psy, kteří probudili další pracovníky. Vyděšený Myung-sik raději utekl. O několik dní později našel rolník 4 kilometry od zemědělského objektu tělo mladého studenta. Po nalezení hrůzou omdlel. Mladíkovi totiž chyběly játra. Několik dní po tomto nálezu byla nalezena v centru města Sinpo žena se stejnými znaky jako předchozí oběť. Pachatel používal stejný modus operandi stále dokola. Přes léto došlo v okolí k dalším 10 trestným činům, které měly vždy stejné znaky a místní obyvatelé z toho byli dost vyděšení. Policie během vyšetřování nezískala prakticky žádnou stopu, natož důkaz. Místní rolníci policistům tvrdili, že je za to zodpovědný zlý duch, nikoliv člověk. Mezi obrovské problémy se řadilo i to, že nikde v místech činů se nenacházely žádné kamery. Dále to, že severokorejská policie nedisponovala až do roku 2000 žádnou databází otisků prstů a taktéž databází DNA. Vyšetřovatelé se taktéž na případ moc nesoustředili, jelikož zjevně nešlo o ideologicky motivované činy. Občané provincie byli nyní velice vyděšeni a od večera odmítali vycházet ven. Taktéž žádali profesionálnější a ráznější zásah státních orgánů. Obyvatelé tohoto neznámého pachatele pojmenovali sklízeč orgánů. Celá situace byla natolik vyhrocená, že tehdejší vůdce Kim Jong-il nařídil korejské ústřední televizi, aby částečně informovala o této situaci. V říjnu 1990 se pokusil ublížit dalšímu studentovi. Ten měl být již 13. Student se ale vyvlékl z jeho spárů a začal před ním utíkat. Při útěku je spatřili kolem jdoucí občané, kteří studentovi pomohli. Myung-sika sami zadrželi a bez odkladu ho předali policistům v Sinpu. Začalo vyšetřování, při kterém se přiznal ke svým činům. Taktéž policii sdělil příčiny svého jednání a prozradil šamana, který mu poradil, co má dělat. Ihned poté byl zadržen i zmíněný šaman. V říjnu 1991 zahájil lidový soud v Sinpu soudní řízení. Myung-sik se sám k těmto činům doznal a byl odsouzen k trestu smrti. V tom samém měsíci byl rozsudek vykonán. Šaman byl taktéž obviněn a odsouzen, nevíme však z jakého zločinu. Spekuluje se buď o napomáhání při trestném činu, nebo o porušení tamnějších zákonů zakazující náboženské projevy. Na svoji obhajobu údajně uváděl, že ho nenaváděl k trestným činům, ale pouze uváděl hypotetickou možnost toho, co by ho mohlo vyléčit. Nakonec byl odsouzen k 15 letům v pracovním táboře. Náhodou tam přežil a v roce 2006 byl propuštěn. Následně mu byl zakázán vstup do jeho rodné provincie a byl deportován neznámo kam. O této osobě bohužel není k dispozici více informací, ale vzhledem k tomu, že se tento případ dostal za hranice KLDR, tak existuje podezření, že se jedná o fiktivní osobu, kterou používala KLDR jako výmluvu pro některé případy ukončování životů, které souvisí s nelegálním obchodem s orgány. Obchodování mělo být totiž uskutečňováno na příkaz státu. Mohlo jít tedy o fiktivní případ, který měl za cíl zastrašit obyvatelstvo a zdiskreditovat víru. Zase podle jiných zdrojů mohl být Park Myung-sik skutečnou osobou, která pracovala pro tajné služby KLDR. Údajně se měl podílet na několika zneškodněních občanů KLDR, kteří se pokusili uprchnout do Jižní Koreje. Nicméně není zcela jasné, zda je skutečně viníkem těchto případů, a nebo je jen vymyšlenou postavou, kterou používá KLDR k zatajení svých dřívějších nekalých praktik. Tento příběh byl poprvé kompletně zveřejněn v roce 2006 na jihokorejském zpravodajském webu Daily NK, který se zaměřuje na dění v Severní Koreji
a kritizuje tamní režim a jeho ideologii Čučche, zejména se zaměřuje na státní cenzuru a popírání náboženské svobody. A to je konec jediného státem uznaného vraha v KLDR. Rozhodně je mi jasné, že ve skutečnosti jediný není. Zločinci tohoto formátu se nachází ve všech koutech světa a Severní Korea není výjimkou. Jak se vám tento příběh líbil? Myslíte si, že šlo v tomto případě o skutečného zločince nebo o státem vymyšlenou postavu? Napište mi své názory do komentářů. Právě jste viděli cenzurovanou verzi pro YouTube. Pokud máte zájem sledovat má videa bez reklam, bez cenzury, mít možnost hovořit s tvůrcem a mít přístup k veškerému bonusovému obsahu, tak mě odebírejte na platformě Hero Hero. Odkaz naleznete v popisku videa. Děkuji za pochopení. Děkuji vám za sledování mého videa. Doufám, že jste se dozvěděli opět něco nového a pokud se vám moje tvorba líbí, tak mi tam hoďte odběr. Moc mi to pomůže v rozvoji tohoto kanálu. Taktéž se můžete stát členem kanálu a získat tak různé divácké výhody. Pokud byste chtěli podpořit moji práci, tak můžete kliknout na tlačítko díky a ukázat mi zvýrazněným komentářem svoji podporu. Každé jedné podpory si moc vážím. V neposlední řadě děkuji všem členům tohoto kanálu, kteří mi svojí podporou velice pomáhají.